Podívejme se na Faka jeho nástup na oblíbenou stranu za stavu 4-3 pro Fagio ve druhém setu. Bude to zdrcující, finišující obrat. Fako bez komentáře zůstává jako, vole, Iron Man. Správný to, vole, zednář, vole. Dal si míčky na svou stranu, tak jenom aby na jeho straně hráli. Out. Těžko to nážní out. Ovšem, tento míč byl špatný. 0-15. Povinné vyklepávání Antuky. Cihla se nikomu nelíbí v botách. Out. A fakt by potřeboval šiltovku. A Fako zase lepší mušku. 0-30. O, Fako trefil přesně mezeru a vynutil si druhé podání. Za to kameramanovi už začíná trnout ruka. Zkušeně, au, dobrý, 0-40. Míč, který letěl do zámezí, nakonec skočil na lajnu. To se, co? Byl out, vole. Out, přesně tak, jak říká Fako. Kameraman. A kolik to je? Špatný, 15-30. Tak, jo, vede. Takže menší fail, i když je Střábilko by možná potvrdil ledasco, ale tak budeme věřit Fakovi. Out. Ale 15-40 a tady brutální lodní námořník, baby car. Out. 30-40. Fagi Fako. Stav 4-3 pro Fagiho v druhém setu. 40-30 pro Fagiho v tomto gemu. Který vyhrává Fagi a ujímá se vedení 5-3. Tři a 5-3.